Začíná čtvrtfinále mezi Českem a Ruskem, buly mezi Malkinem a Výborným. Aťušov a Kolcov mají puk. Aťušov. Hnilička rychle vytřepal Kotouč z lapačky, ale pozor na to, Malkin, Ovečkin a je to 1-0. Pomalá rozehrávka českého týmu a v čase 2:30 se při svém druhém střídání v dnešním zápase prosazuje dvojice Malkin Ovečkin. Alexandr Ovečkin dává 6. gól na tomto turnaji. Kuljomin s Malkinem tam velmi dobře napadli, naše rozehrávka byla hodně nejistá. Tohle to už je konec celé té akce. Tady neměl Hnilička nejmenší šanci, protože byla to dlouhá přihrávka. Ovečkin to dostal přímo na volej a skvěle trefil těsně nad betónem. Ještě tam teatrálně spadnul, ale vidíte ten jeho pohyb. On, přestože Kuljomin s Malkinem napadali v pravém rohu, on si udělal takový oblouček do levého, ale díky tomu tam byl potom úplně volný. Počkal si na tu křížnou přihrávku a Hnilička byl bez šance. Právě v tomhle je Malkin hodně nebezpečný, protože si umí velmi dobře najít prostor, kde není hlídán. Kde Plekanec může dopředu. Irgl, Sokolov teď lapil jeho ránu. Takže v čase 8:28 stále prohráváme s Ruskem 0-1. Malkin se dostává do šance a Hnilička s betem lapačky vyrazil jeho šanci. Dostal se tam do obrovské šance. Tak to byla neskutečná klička. Malkin si nabral rychlost ve vlastním pásmu a ve chvíli, kdy jede do obránců, kteří přece jen takovou rychlost nemají, on dokáže oklamat kde koho. Krajíček se dal dost školácký oběd. Ovečkin, jeho střela, ještě Sušinský se snaží dorazit. Erat vpádl, dostal puk alespoň na modrou čáru. Malkin, Ovečkin minul v obrovské šanci. Prázdnou branku. Přesněji nedokázal zasunout ten Malkinův pas do odkryté klece. Byla neskutečná přihrávka Malkina, on vůbec se nedíval směrem k Ovečkinovi, on vůbec nehnul rameny, nedíval se a naprosto přesně poslal prudkou přihrávku na Ovečkina. Možná i jeho ta přihrávka překvapila. Kotouč mu utíká, ale Kaberle ještě zastaví hru v útočné třetině. Erat, Výborný, znovu Erat. Kaberle sjíždí před branku, dostává přihrávku, Tomáš Kaberle, gól! Čas 25:45, Tomáš Kaberle dává svůj první gól na tomto turnaji. Výborně sehraná přesilovka. Tím, že jsme se dostali do pásma a trošku rozhodili, podívejte se, jak si Kaberle nejel za Malkina. Malkin čekal tu přihrávku zpátky k mantinelu. Dobře tam Balaštík udělal prostor před Sokolovem. Obránci byli roztažení. Tomáš Kaberle měl čas zamířit, měl čas se podívat, kam ten puk Sokolovi poslat. Sokolov si na ten puk možná sáhl rukavicí nebo rukou, ale v každém případě se Tomáš Kaberle trefil dobře. Kotouč se ještě od tyčky odrazil do sítě. Tomáš Kaberle se zlepšuje na 4 body, ale hlavně dává zatím nejdůležitější gól ve své reprezentační kariéře. A Erat svým typickým způsobem dává šanci Hlaváčovi. Jan Hlaváč přestřelil. Sokolov nezasahoval, vhazovat se bude ve středním pásmu. Michálek, Kaberle, ale udělal chybu a pozor na Malkina, který jede sám na Hniličku. Naštěstí mu klička nevyšla. Ale Malkin dál, poměrně jistě vede puk. Kolcov. A Aťušov vyhazuje. Tak přesilovka 5-3 skončila a největší šanci měl soupeř. Přichází druhá přesilovková pětice. Krajíček, Hejda, Bulis, Hlinka a Štefan. Hlinka. Jaroslav Hlinka vypálil, gól! Gól! Jaroslav Hlinka dává gól, čas 43:49. Hlinka výborně využil takového zaváhání Rusů na vlastní modré čáře, tam Malkin ztratil rovnováhu, nevypíchl ten puk, vidíte, obránci byli hodně hluboko zajetí. Hlinka tak dostal trošku prostoru na střelu, namířil
na lapačku. Sokolová ten ji nedokázal zvednout, měli v takovém podivném postavení, no spíš položení hodně nízko na betonu. A přes lapačku ruského brankáře se ten puk jenom překulil k tyči, tak tohle je moc dobré. Obrovská radost na naší střídačce. Jaroslav Hlinka je čtvrtfinálový střelec. Hlinka navazování proti Gorovikov. Gorovikov vyrábuje Mozjakin, pálí a je vyrovnáno. Čas 45:10. Sergej Mozjakin dává druhý gol na tomto turnaji a Hnilička po výtečných zákrokcích teď nedosáhl na tu střelu, přesněji řečeno, on ji zastavil, ale ne tak docela, Kotouč mu prošel snad mezi betony. Velmi těžká situace pro brankáře, on musí stát připravený na vhazování. Malinko se posunul proti střelci, ale vůbec nestihl být v tom ideálním postavení. Mozjakin pál strašně rychle to čistě prohrané vhazování přesně na hůl útočníka, který je připraven střílet. To nás teď stálo vedení. Hnilička tam neudělal klasický rozklek, měl ty betony trošku přetočené. Mikálek, puk je před Sokolovem a tečovali tam Bulis se Štefanem. Tomáš Kaberle úplně volný, Hlinka. Ještě přidávka, gól! Patrik Štefan, čas 47:06. Našim se teď podařilo zmrazit ruskou obranu, možná to bylo to naznačení střely Tomáše Kaberleho. Dva ruští hráči vyjeli až mezi kruhy, Jarda Hlinka potom dostal ten puk na stranu a vracel ho backhandem Štefanovi. Dva Rusové zase vyrazili proti Hlinkovi. Patrik Štefan tam byl chvilku sám a podařilo se mi umístit ten puk mezi Sokolovy betony. Vidíte, že Sokolov reagoval, nejprve šel na kolena, zase se postavil, zase na kolena, ale to už mu ten puk propadl mezi nohama do brány. Sokolov teď předvedl dva neúplně jisté zákroky. Musel zpátky na brusle a potom rychle zpátky dolů. I jeho ta kombinace překvapila. Podívejte se, jakou radost má z toho gólu František Musil. Patrik Štefan zaznamenává svůj první bod a první gól na tomto turnaji. Štefan proti Malkinovi znovu na Buli. Rusové vyhráli vhazování. Ať už opálí a puk je před naší brankou a je vyrovnáno. Michnov dává gól. Čas 58:55. Kromě toho vhazování bylo ještě důležité, že se Aťušovi podařilo ten puk dostat. Přesto klub kotěl až k Hniličkovi. Ten vůbec nic neviděl, nezbývalo mu než jenom ten puk vyrazit před sebe. Ještě teď vidím jeho gesto marnosti. Jak vám něco chytit, když nic nevidím? Michnov tam byl úplně sám. Tu dorážku se postaral vzorně. Byl tam Ovečkin, byl tam Michnov. To se golmanům nedá nic vytýkat v takovéto situaci. Michnov se výborně zorientoval, už několikrát jsme ho viděli v tom prostoru na brankovišti soupeře. Dokonale cloní a využívá té své vysoké postavy k tomu, aby se tam udělal dostatek místa. Teď navíc soupeři hráli vlastně v přesilovku. Pak ten rys bez brankáře, soupeři vyšel. Ten vysoký pavouk Alexej Michnov dává důležitý gól na 3-3. Výborný proti Malkinovi, výborný zaklesl soupeři hokejku. Tohle utkání nepozná po 60 minutách vítěze. Ve čtvrtfinále hrajeme s Ruskem nerozhodně 3-3. Ovečkin dostává puk zpátky, dostává se až před Hniličku, ale puk je stále před naší brankovou čarou a hlavní rozhodčí přerušil hru. Výborně Milan Hnilička, přestože ho Ovečkin natlačil až vlastně do síťky, tak pořád dokázal hokejkou fungovat před brankovou čárou. Ovečkin se tam natlačil neskutečně drze a neskutečně důrazně kopnul ten puk na Hniličku, ale vidíte, že Hniličku beton opřený patou o tyč, tak aby ho nemohl Ovečkin přetlačit. A pořád byl puk před naší brankovou čárou, čili v pohodě. Škoula. Hezká přihrávka, tady může hrát Balaštík. Sokolov má Kotouč.
A ještě ho tam pojistil Alexandr Ovečkin, kdyby náhodou ten puk vypadl. Malkin teď hodně netakticky chytal tu přihrávku ze vzduchu a tím ji vlastně sklepl Balaštíkovi, zpomalil to nahození. Balaštík sice nebyl v nějaké buchvějaké šanci, ale vzhledem k tomu, jak se prodloužení vyvíjí, tohle byla ta největší, kterou měl Zbyněk Irgl. Sklepl jedinou riskantní přihrávku, kterou jsme během prodloužení viděli. Sjomin tam zkoušel nějakou žabičku ve vlastním pásmu, ale zdá se mi, že oba týmy spíš míří těm samostatným nájezdům. Výborný, okamžitě povolí Irgl v šanci! Irgl gól! Gól! Zbyněk Irgl rozhodl tento zápas! Tak to bylo neskutečné, co předvedl s ruskou obranou David Výborný. Hned po vhazování vypíchl si puk dopředu, objel centra, kolem obránce přihrál Irglovi a ten tam byl úplně sám. Vykoupal Sokolova, jak se říká, protože Sokolov s ním dokázal bruslit do úhlu ve chvíli, kdy Irgl si dával puk na forehand, aby dal gol. Ale na tu zpětnou kličku už nestačil absolutně zareagovat. Tak to je neuvěřitelná situace, kterou tam teď se hráli Výborný a Irgl. Oni dva se dotkli puku po vhazování, nikdo jiný. Podívejte se, nejdřív David a potom Zbyněk. Čas 67:58. Česko postupuje dál a sesadilo giganta tohoto turnaje a hlavního favorita. Postupujeme do semifinále po výhře 4-3 v prodloužení. Po této báječné spolupráci mezi Výborným a Irglem. Zbyněk Irgl byl podruhé na ledě v nastaveném čase. A měl druhou šanci, on už v tom prvním střídání ukázal, že sil má na rozdávání a možná to byl ten rozdílový moment, i když tohle to nebylo o síle, to bylo o šikovnosti. David Výborný byl neskutečný na tom vhazování, ruský centr ho tam naprosto nedokázal zastavit. Krásná akce na závěr dramatického utkání. A tady jeden ze tří hlavních hrdinů, Zbyněk Irgl. 25letý útočník Vítkovic provedl překrásnou akci.